Ahoj malířky a malíři, vítejte o druhé adventní neděli u dalšího dílu Domalováno. Obrázek z Ladies of Leisure číslo 3 jste už viděli, doufám v hotových omalovánkách. Je vybarvený fixama Stylefile a olejovýma pastelama karát na pozadí. Takže další hotový omalovánky, sláva. Tady jsem trochu experimentovala u hor. Celý obrázek jsem nejdřív dělala karát akvarelovýma pastelkama od Stadlera. Potom jsem vzala bílý korekční pero od Unibolu a tím jsem dělala tady všechen ten sníh. Moře, mořené jezero, zamrzlý, tomu jsem dala efekt holografickou pastou Candence. Takže takhle dopadl obrázek z umalovánky Come Home to Color. V grimících jsem vytáhla fixy Faber-Castell Pit Pens a na doladění tady ješka bílou unibolku. Takže to byla taková vyplačka celkem grimíci. Tady máme jeden vánoční. Na ten jsem použila markery Touch Markers a bílou posku. Bílou a modrou vlastně tady ještě na ty jakože obláčky. No. Takže takhle omalovánka Evimsy Christmas Girls. Sněhovou vločku v růžových tónech jsem vybarvovala pastelkama Marco Refine a bílý obtahování jsem dělala Sakura gelovkou. Takže takhle vločka z Escape to Christmas Past. V Ticket to Dreams jsem se vyřádila akvarelovýma pastelkama Mondelus. Tečky tady kolem dokola jsem dělala opět korekčním perem a použila jsem třpitivej lak na nechty, stejně jako tady na kytičky. Takže holčička s liškou dopadla takhle. Další vánoční obrázek Creta Color Carmina pastelky. Vytáhla jsem je po hodně dlouhý době. A bílá unibol gelovka zase na doladění detailů. Omalovánka Winter Dreamlings. Takhle. A poslední obrázek tohoto týdne je opět vánoční. Tentokrát pastelky Lyra Polycolor. Lyra Rembrandt Polycolor. A zase na pár detailů bílá. Hlavně tady takhle na ty přáníčka, myšičky, bílá gelovka, unibol, tak jsem se do toho málem zamotala. Omalovánka, Christmas. Tak to byly obrázky mýho týdne, vy si užijte hezkou neděli, ať se vám daří příští týden a já se na vás budu těšit u dalšího videa. A nezapomeňte malovat. Ahoj.